Ahoj, tady je Radžníš. Ahoj, tady je Radžníš. A já vás vítám u tohoto podcastu. Napadlo mě včera. Položit telefon. A natočit, jak sněží. Jestli je to zkrátka něco, co by se chtělo předat, co by se chtělo svobodně promlouvat. Je to pravda.
Vnitřní pád. Vnitřní pád. Vnitřní pád. Je něco, čeho se bát můžeme. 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 Potkáváme se. Potkáváme se. Se sebe odsuzujícími myšlenkami. Se sebe odsuzujícími myšlenkami. Se sebe odsuzujícími myšlenkami. Se sebe odsuzujícími. Je to prověření. Je to prověření. Je to prověření. Nakolik žijeme v obviňování druhých, či sebe sama. Nakolik žijeme v obviňování sebe sama. Nakolik žijeme v obviňování sebe sama. Nakolik žijeme v obviňování sebe sama. Je to proces, ve kterém výrazně podporuji sebe jako malého, jako slabého, jako zraněného, tím roste můj vnitřní terapeut, léčitel. Jeho schopnost postavit se tmě s odvahou. Připomíná, na co bychom neměli zapomenout. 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 Připomíná. Připomíná, připomíná, jakousi touhu, připomíná, jakousi touhu, připomíná, jakousi touhu, potom být, jakousi touhu, potom být, jakousi touhu, potom být, jakousi touhu, potom být, s někým spojený, potom být, s někým spojený, v hlubokém souznění, spojený, v hlubokém souznění, spojený, v hlubokém souznění, spojený, v hlubokém, hluboký vnitřní pád může být předpoklad, může být předpoklad, může být předpoklad pro spojení duší, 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 pro spřátelení duší, pro spřátelení duší, pro spřátelení duší, pro spřátelení duší, pro spřátelení, které se pak navzájem, které se pak navzájem, které se podrží navzájem, povznesou, které povznesou, které povznesou, povznesou, emanace Boha, emanace Boha se projeví, Boha se projeví, nezávisle na jejich chtění nebo vůli, nezávisle na jejich chtění nebo vůli, nezávisle na jejich chtění nebo vůli, nezávisle na jejich. Milost, kterou si navzájem dají, milost, kterou si navzájem dají, milost, kterou si navzájem dají, je milost z úrovně jejich, je milost z úrovně jejich, je milost z úrovně jejich světu, pochopení zákonu, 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 světu, zákonu. Partnerství duše by se dalo říct, partnerství duše by se dalo říct, partnerství duše by se dalo říct, partnerství duše se probudí ve své podstatě. Se probudí ve své podstatě. Se probudí ve své podstatě. Ohromí svou touhou po lidské blízkosti. Lidské blízkosti. Lidské blízkosti. Lidské blízkosti. Lidské blízkosti. Lidské blízkosti. Na co se nesmí zapomenout je ideál. Na co se zapomenout ideál, se zapomenout ideál, je světlá část, je světlá část, je světlá část, je světlá část, je nutno přidržovat se víry, nutno přidržovat se, která významně posiluje během tohoto vnitřního pádu, tohoto vnitřního pádu. Víra v něco, co nás přesahuje a může nám pomoci, nás přesahuje a může nám pomoci, nás přesahuje a může nám pomoci. Víra v magické nástroje, víra v magické nástroje, víra v bohy, víra v bohy, víra v duchy, nápomoc duchů, nápomoc duchů. Na pomoc šamanská zvířata, šamanská zvířata,
Šamanská zvířata. Víra v léčebný rozměr tance. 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 Lehké o tom hovořit. Lehké o tom hovořit, těžší se hloubce víry propracovat během pádu duše do tmy. To, co bylo jisté a samozřejmé, se teď jeví jako milost. Jako se milost. Jako se milost. Jako